Jakub Zindulka je autorem divadelní komedie Sexem ke štěstí. Tu mohli diváci shlédnout v Domě kultury Ralsko v Mimoni. Vztahy mezi partnery a sex, jedno z téma, po kterých autor sáhne poměrně často. Proč jste toto téma zvolil vy? No, protože je to téma, který lidi zajímá. A my jsme se na to podívali z takového úhlu, takového sice odvážného, ale zároveň kultivovaného a laskavého. A zdá se, že přestože to je poměrně otevřená hra, tak je to pro lidi přijatelné a myslím si, že to není vulgární. A konec konců to všechny zajímá, co si budeme povídat, že? S jakou divadelní společností jste k nám zavítali a jste v Mimoni vůbec poprvé? Upřímně řečeno, já si to nepamatuju, jestli jsem tady poprvé. A zavítali jsme s divadelní společností Fanny Agentura. A v dnešním představení hraje zde přítomná paní Hudečková, dále Jitka Ješková, Vilém Udatný a pan Kratina. Paní Hudečková, jakou roli představujete? No, je to zvláštní slovo. Já jsem sex koučka. Musím se přiznat, že sama jsem šla na zkoušku první, když jsem začala zkoušet s Jakubem a vlastně jsem nevěděla, co to obnáší, ta sex koučka. Já jsem to do té doby ani neslyšela. Tak teď to vím a dneska se to pokusíme žertovnou formou sdělit i lidem v Mimoni. Jak to mám takovou veselou historku, mě před časem se ozval novinář a řekl, že by se mnou rád chtěl udělat rozhovor, že viděl tuhletu inscenaci a že by se mnou rád udělal rozhovor o sex coachingu, že pracuje v nějakém lékařském časopise. A já jsem říkal, promiňte pane, ale já jako nejsem sex coach. A on říkal, to není možný. Já říkám, proč si to myslíte? No, já jsem viděl tu vaši hru, tak to musíte se tím zabývat, tím sex coachingem, ne, když jste to napsal. Já jsem říkal, ne, já jsem jenom napsal hru o tom, ale já o tom jinak vlastně nic nevím. A on říkal, no tak dobře, no tak to v tom případě žádný rozhovor nechci. Vy jste zmínila, že jste také neměla ponětí o tom, že existuje vůbec nějaký sex coaching. Vůbec netušila. Teď to teda vím, nejsem si jistá v osobním životě, jestli se mě to týká, ale pravda je, že když se mě někdo ptá a já řeknu, v čem hraju a co hraju, tak vždycky je to takové, má to takový pikantní nádech a i kolegyně se nechali slyšet a říkali, jo, tak to my se ale přijdem podívat, protože to je asi nesmírně zajímavý, že kdo v tom hraje, kdo s tebou jako partner. A já říkám, no tak Vilda Udatný je můj manžel a potom jako během hry jako se dostanu i k Vláďovi Kratinovi, no tak to mi přijde určitě. Jak v současné době lační lidé po zábavě, po divadle? Tak to je otázka naprosto, teda spíš odpověď na tuto otázku je jasná. Lační moc. Samozřejmě my všechny, pokud mluvím za herečky, chceme hrát i médii a nory a já nevím co všechno a obávám se, že v dnešní době je na noru a médiu málo kdo zvědavý. Říkám schválně, obávám se, nejsem si jistá, jestli je to úplně dobře, ale ten fenomén toho uvolnění a toho, to, že si sednete do hlediště a dvě hodiny nemusíte myslet na to, že se bude platit plynná elektřina a dítě ve školce nejí obědy a že prostě to všechno vypustíte a sedíte a necháte se bavit. Samozřejmě nejlépe tím, že někdo na tom jevišti je hloupější a je na tom hůř než vy. To je báječný. Takže to myslím, že jako ten fenomén toho uvolnit se a zasmát se je. No, smyslem divadla v klasickém pojetí je katarze. Dá se to přeložit jako jistý očistný zážitek a ten se může dostavit buď skrz slzy, dojetí, ale rozhodně skrz emoci a může se dostavit i skrz smích. Takže pokud je ta komedie dobrá, vkusná a lidé se svým způsobem očistí, to znamená absolvují tím očistný zážitek, tak se tím naplňuje funkce divadla. Pravda je, že já bych také přivítal, kdyby k nám do našeho malého divadýlka v Plzni, kde pracuju, chodili lidi taky víc na médiu, kterou máme na repertoáru, ale ty komedie teď vyhledávají rozhodně častěji. Ale ono to tak bylo vždycky, jenom se teď ta míra toho zájmu o ty komedie a menšího zájmu o ty vážné věci zvyšuje.